jdem za Santou, že Vánoce is coming. Vítejte ve Finsku. Já jsem tady taky teď přiletěla, koukejte, co mám na sobě. Takhle velikou bundu, kterou jsem ještě nikdy nikam necestovala. Ale jakož jsme ve Finsku a jedeme doslova na severní polární kruh, tak jsem si ji sebou vzala. Letíme do Rovaniemi, kde je Santova village. Prostě jdeme za Santou, že Vánoce is coming. Koukejte, jak je venku tma. Tohle křičí deprese, protože je 16:28 a tahle tma už je tady od 3. Jsem tu s Gogem, jsem ráda, že jsme tady takhle spolu, protože to bude fajn. Já mám takový zvyk, že v každý zemi, kam letím, tak musím jít do supermarketu. Tady je supermarket přímo na letišti, takže jdeme se podívat, co jsou typická finská jídla a sladkosti a snacky a jdu si to všechno koupit. Výborně, vemu košík a jdem se na to podívat. Pro tyhle severský státy je typická lékořice. Já vím, že ji spoustu lidí jako nemá rádo a ji absolutně miluju. My když jsme byli ve Švédsku, tak já jsem si nakoupila asi 10 balíčků lékořice. Já miluji lékořici. Napište mi do komentářů, jestli máte rádi lékořici nebo ne. Tady mají typický Arctic plus Choco. Tady mají celý stojan jenom lékořice. Tady máte prostě lékořici v čokoládě. Tyhle jsou úplně nejlepší. Tady tyhle ty malinký. Tady už máme Coca-Colu, se kterou, nebo díky který jsem tady. Jak má tady tahle ten krásný vánoční obal. Já teda miluju Zero, já jsem zastánce Zera. Tohle vypadá hrozně dobře. Tyhle si křupky s čokoládou uvnitř, miluju všechno s čokoládou. Panebože, mňam. Oh, mňam. Panebože, koukejte, co tu mají? Brecnex? To je prostě takovej ten chleba, který dáváte do polívky a víte, že já to ujídám na Vánoce vždycky babičce. Tohle je nejdivnější nákup jako ever, podle mě. Lékořice a sušený chleba. Kdyby to prodávali v Česku, tak jsem jejich největší zákazník. Po celém dní jsme dorazili do Rovaniemi, kde je Santova vesnička a měli jsme z toho mega radost. Minus 8 stupňů. Přijeli jsme do World of Happiness. Story time. Měli jsme tam jednu paní před náma v řadě. Paní byla úplně vyschizovaná. Ona brečela, když to letadlo, či ani neletělo, ale prostě brečela, jak si říkám, asi se rozešla. Slzy toto a byla taková divná. Říkám, zvláštní, asi se jí něco stalo. Letadlo vzlítlo minutu po vzletu, když to letadlo je ještě takhle. Paní stála, prostě přeskakovala tam všechny lidi a šla za těma letuškama i přes to, že ještě byl seatbelt jako on, jako že jste ještě prostě museli být zapásení. Ona se hnala za letuškama úplně v slzách. My jsme nikdo nevěděli, jako co se děje. Já jsem si říkala, jo, něco se jí asi jako stalo. Potom z ní vylezlo, že how many more minutes a došlo nám, že vlastně se bojí lítání, protože jsme měli turbulence. A vždycky, když byla v turbulence, tak paní vstala a šla za personálem, že co se děje, co se děje. No tak nakonec posledních 10 minut letu jsme ji tam uklidňovali a vyprávěli jsme jí o tom, co jsme, kdo jsme, jak jsme. Furt byla jako, že a kolik ještě more minutes? My jako už jenom 3 minutes jako till landing a potom z ní právě vypadlo, že nesnáší TikTok a Instagram, tak mi ještě 15 more minutes. Dělám si srandu. To je neskutečný. Já mám takovou radost. Mně se úplně plní sen o pobytu v nějaké takovéhle jako skandinávské. Ona to není chatka, on to je hotel, ale prostě má to tady tak příjemný vibe. Wow, pojďte se podívat, koukejte, jo. Jsme tady s Coca-Colou. Jako tohle je asi nejlepší balíček, co jsem kdy v životě dostala, protože jsme na severu, kde je minus 8 stupňů. Dostali jsme bundu velkou zimní, kdyby náhodou. Panebože, Cola Zero miluju. Kulich a rukavice. No ty jsem zapomněla klasicky. Plátěnou tašku. Pohledy, oh, to je skvělý. 77 questions. No jasný. Čajky zdajú s výhľadom na les. Hej. Tam som rovno pri vchode, počúvaj, parkuje autobusy pri sklade s metlami. Wow. Ty kokos, to čo je? Juj, sniežik. Hej, tam už niekto vyšiel v noci čúrať tam čistoty. A ty tu máš nevedľa saunu a to je brutálna reštaurácia. Ty nemáš saunu? Daj. A ty nemá... Ach, ty nemáš saunu? Tak sa vystriedáme, deň ty jako tu. Fakt nemáš saunu? Ja mám sprchu. To mám taky. Bruh. A ešte je tam vidieť do té sprchy. Počkaj, preto sme tu mali mať plus jedna, keby ste mala frajera, by som tu robila show zo sauny. No hej. I have time of my life. Jídlo. Já vám jdu ukázat, jak se dělá pohoda, jo? Na hotelu. Já prostě miluju fakt, že nemusíte platit v minibaru tady ty Coca-Coly. Prostě tady máme zásobu Coca-Colu. Já teda piju fakt jenom jako tu Zero. Let's go. Oh, ježiš, to je super. 10 000 kroků dneska. Prison break. Já se jdu koukat, takže vám popřeju dobrou noc a vidíme se u zítřejšího dne. Jsem na to mega zvědavá, co nás čeká zítra. Dobrou!
Dobré ráno, dneska jedeme do Santa Village, kde budeme celý den a čeká nás tam odhalení Coca-Cola vánoční kampaně, který má jako hodně ikonický, takže se hrozně těším. První věcí na seznamu byla právě Santa Claus Village a když jsme tam přijeli, tak jsem nemohla věřit vlastním očím. Bylo to jak v pohádce prostě. Tady je strašně moc červených lidí. Chci si dát červenou čepku. Look, you've all grown up. Have you all been good? Yes. And welcome to Santa Claus Village. V celé vesničce je několik budov, jako je pošta, Santova dílna, restaurace a celou vesničkou nás právě prováděl jeden z jeho skřítků. Mrznou mi ruce, nějak mi nedošlo, že když budu točit vlog, tak mi omrznou ruce. Tady mám na jedné ruce, mi se natočíme a vítejte v Santově Village. Mám z toho hroznou radost, protože to je velký resort a je tady několik aktivit. Tady můžeme poslat dopis, jakože od Santy. To je hustý, tak to asi pošlout někomu. This is the northernmost post office in Finland, the official post office of Santa Claus. And you can also send your Christmas greetings all year round, so that we keep them here and we will send them. Nakonec jsem poslala asi 5 pohledů babičkám, tátovi, mamce, prostě celé rodině. Píšu pohled, budu poslat tady pohled, takhle tematický. Jdu ho poslat a doufám, že babičce přijde, že se nikde nestratí a že bude mít radost, protože babička je pohledová královna a vždycky mi posílá na narozeniny přání. Tak jsem si říkala, že bych taky poslala přímo tady z Finska. Doufám, že jí to udělá radost. Bylo super, že si můžete vybrat, jestli chcete, aby ten dopis přišel na začátku prosince nebo až těsně před Vánocem. Pokračovali jsme do Santovy dílny, tady vidíte, jakou jsem měla radost, když jsem to poprvé viděla na vlastní oči. Bylo tam strašně moc dárků, nakoukli jsme taky do skřítkové dílny. Ten tam měl na starost balení těch dárků a Santa je potom všechny rozváží. Tady máme spoustu dárků, který Santa jakože balí a posílá. To je hustý. To je Elfík, co nás tady provádí. A teď jdeme za Santou. Tady už jsme viděli Santu naživo. Shopping time, ozdoby, výborně, nakoupila bych všechno. Pane bože, to je úplně mega vánoční spirit tady. Když jsme mluvili s tím Santou, tak já jsem byla jak dítě, já úplně. Já jsem taky světý. Taky já jsem byla jako, že tyjo, prostě Santa, jako nevím, bylo to takový zvláštní, že jsem si říkala, tak je mi 8 nebo kolik. Bylo to pěkný, bylo to fakt hezký. Rovaniemi, konkrétně Santova vesnička, je taky místo, kde začíná severní polární kruh. A je tam taky minus 7 stupňů. Pokud překročíte tady tu zónu, tak jste v severním polárním kruhu. Říkali nám, že když ho překročíme, tak si máme přát nějaké přání a tak jsem si něco přála. Potom jsme to náležitě oslavili elfím skřítčím tancem. Gogo si to dost užíval. Pokračovali jsme procházkou po areálu, kde je strašně moc aktivit. Můžete tam se podívat na sobíky, zajet si na bobech, navštívit nějakou restauraci, odeslat ten dopis, podívat se na Santu, zabalit si dárky nebo se jen tak koulovat v lese. To už je na vás. Byl to fakt neskutečný zážitek a vypadalo to jako v pohádce. Splnil se mi tím takový dětský sen. Teraz máme oběd krásným výhledem tady na krajinu a Santovu Village. Všichni se mě vždycky ptají, proč na to klepu, a já jsem asi v 10 letech si přečetla, že když na to klepete, tak vám to jakoby nevybuchne. Nevím, jestli to je pravda nebo ne, protože to dělám. Coca-Cola kamion přímo ve Finsku. To je fakt cool. In the middle of nowhere. Tady už je odhalení vánoční kampaně od Coca-Cola a můžu jenom říct, že je stejně skvělá jako všechny předchozí. Santa Claus is coming to town. He's making a list. He's checking it twice. Santa Claus is coming to Christmas. Yes, I have a proof. Yes. Thank Yay. You. Merry Christmas. Oh, I was cool. Czech Republic and Slovakia. Czech Republic and Slovakia. Merry Christmas and a happy new year to you. Jedeme na večeři. Jsme uprostřed lesa. Doslova in the middle of nowhere. Já vám to ukážu na té mapce, jo. Doslova tady prostě není nic, tady je les a nějaké jezero. Já z toho mám trošku macháč vibe. Tak jsme dorazili. Je to creepy, neříkám nic. Wow. Bych si přála, abyste viděli na vlastní oči to, kde právě jsme. Jste
dneska odvahy za náma. Teď už se jdeme opravdu najíst. Wow. Jako člověk by po té 20-minutové cestě lesem, černým lesem, pustým lesem, nečekal, že přijde do něčeho takového. Tak to je hustý. Tady, že se, prosím vás, polární záře vynořila. Začala panika. Úplně koukej na ty lidi. Dobré ráno, ty holky vždycky stávají tak esteticky, že? Nevím teda. No, myslela jsem si, že stanu dřív a udělám si jako hezký začátek, ne, budu se hodně tak jako nasnídat a budu se tady tak koukat z okna ven. Zase nestíhám. Jsem hrozně unavená. Zbudil mě nádherný výhled. Musím trošku pohnout a vypadám fakt příšerně zničeně. Vypadám i příšerně i zničeně. Já jsem vajíčka. Jak byla do 10, já jsem se sem nakráčela v 10:20, ale dali mi najíst. Dneska je tady event, Christmas event od Coca-Coly, která spolupracuje s Červeným křížem a dobrovolníkama, kteří vždycky, když je něco potřeba, tak prostě jsou tady, aby pomáhali lidem. A my tady máme za úkol roznosit 700 plechovek Coca-Coly na stoly, protože tady bude 700 hostů, už se to plní, takže já se jdu rychle přidat. Dneska to bude o dobrovolnictví, o tom, že Coca-Cola pomáhá i takhle s Červeným křížem a je to hrozně hezky udělaný. Kombinace dobrovolníků a lidí, kterým ty dobrovolníci pomáhají, je to hrozně cool. Se vždycky hrozně dojímám, když vidím prostě starý lidi. Z areálu jsme pokračovali opět do Santovy vesničky, kde nás čekali sobíci a balení dárků pro dobrovolníky. Yes, I love you too. Ty jsi krásný. Máme tady projížďku v Santově Village na těch jejich reindeers. Škoda, že ma nepustia pešo bežať naokolo, aby som urobil zábery, lebo takto vytiek zadok. Tak ten sa nejak rozbiehol. Hala. Na nitro, pozeraj, ide. Já miluju každý rok točit vlogmasy, je to můj nejoblíbenější typ videí, co točím za ten rok, i když je to hodně, ale mám to hrozně ráda, protože nic nemá hezčí atmosféru dle mého než Vánoce. Tahle ta chata Mrs. Santa Claus má úplně nejvíc cozy cabin, co tady asi je. Jsem moc ráda, že se nezapomnělo na paní Klausovou a že jí tam udělali taky chatu, kde si můžete zabalit dárky, je tam spoustu archivních záležitostí od Coca-Coly, staré plechovky a tak dále a my jsme právě šli balit ty dárky. Jsem prostě řízla o papír. V prvních 10 sekundách se balím dárek. Já nevím, mě to v Česku normálně jako jde, já nevím, co tady je za problém. Myslíš si, že každý má svůj styl balení, nebo každý balí tímto stylem? To je vidět, že nemám žádné takové vymoženosti v Praze. To bude nejhůř zabalený dárek, co pod tím stromečkem leží. Ale ne, počkej, ještě pojedem já. Ne, špatně to dělám, musí to být na opačnou stranu. Možná proto balím dárky 4 hodiny. Já jsem levák, mě to ospravedlňuje. Tada! Je toto tvoje najskoršie balenie darčekov ever? 2. novembra. No jasné, já vždycky to kupuju, tak týden před Vánoce mám tak balím. No ne, no jo. Ale nemám dárek ani jeden letos ještě zatím. Toto je můj masterpiece, prosím vás. 2 dárky v jednom, výborně. Tato chata za mnou byla postavená v 50. letech pro Ellen, nevím křestní jméno, myslím, že Ellen Rooseveltovou, manželku bývalého amerického prezidenta, která se tady chtěla jet podívat a podívala se tady, chtěla hrozně vidět tady ten severní polární kruh, takže jí tady postavili speciální cabin jenom pro ní. Mám tak moc vánoční náladu teď. No a tohle by bylo pro dnešní vlogmas úplně všechno, není to typický vlog, který na mém YouTube asi uvidíte, ale doufám, že se vám to líbilo, že vám to navodilo vánoční náladu a já se na vás budu těšit už příště u klasického vlogmasu z Prahy.